vám, že jste přišli a vítám vás na dnešním jarním zpívání. Pěvecký sbor Tisa pod divadelním spolkem Skaláček je jakýmsi pořadatelem, ale máme tady mnoho vynikajících těles, které věřím, že vám pomohou nejen strávit to dnešní odpoledne, ale také se naladit do toho jara, které letos bratru přichází poměrně váhavě a poměrně pomalu do naší vesnice. Ale věřím, že společným zpěvem dneska už zlomíme tu zlou moc paní zimy a za pomoci jak našich dětí, tak i hostů z Ústí nad Labem věřím, že se nám všechno povede. Já bych nyní předal slovo naší konferenciérce, zde paní Gitě, kdyby byla tak laskavá a provedla vás dnešním repertoárem. Lépe bych to neřekla, pan starosta, prosím vás. Se dostane, jak už pan starosta předeslal, na všecko. Bude i trocha beznosti, zaspívají vám vaše dětičky, bude i trocha umění od našich hostů a bude i trocha radosti od nás, kterou bychom vám rádi zprostředkovali prostřednictvím hudby. Bude to vypadat následujícím způsobem. Na začátku vám zaspíváme my v takovém prvním bloku, budou to dvě lidové písničky. Já tady mám napsáno salát, mě to vždycky zmaté, ale je to písnička Počkej holka neutíkej, to já bych věnovala teda jmenovitě mojí mamince, protože na kukuku jsem strávila dětství, jako maminka zpívala ve zboru, že byla malá. Ejtočta děvča, pak vám zaspíváme francouzskou píseň, kterou znáte vy pod názvem Pavana za 10 čvestkových knedlíků, v Čechách ji zpíval Spiritual Quinte, a nakonec v tom prvním bloku vám zaspíváme píseň, která se do tohle prostředí hodí víc než venku hořel košt, ještě to mám v hlavě, hodí víc než mimořádně, a bude to kýrie od švédského skladatele Huga Hammarströma. Doufám, jsem to řekla správně. Pak už se vystřídáme, pak přijdou na řadu dětičky, to já vám zase řeknu, čím vás potěšej. Zaspívají mám potom ze školy děti dvě písničky, zaspívám děti z dětského domova. A pak už přivítáme na pódiu, našem provizorním pódiu, přivítáme právě sbor Romance z Ústí nad Labem. Takže přeju vám krásný zážitek a já vám pak ještě budu průběžně říkat, abyste nezapomněli, co všecko se tady bude dít. Děkuju vám. Štěpánka Jenčková, jsem zapomněla představit, a Jakub Houdek, to jsou naši sbormistři. Dej mi salátu,
porcička, kterou jste dostali. Já bych někam odejdět.